Petře, v Teplicích vítězíme. 1-0 na úvod, či poprosím tradičně o tvůj pohled na tohle utkání. Měli jsme dobrý vstup do utkání, jak se nám teď v posledních vlastně zápasech daří. Takže si myslím, že jsme do toho utkání vstoupili velmi dobře. Měli jsme tam vlastně šanci v Očmeldy, pak jsme vlastně dali ten gól a pak trošku tradičně teď, jak jsme vedli 1-0, tak a nevím, jestli nějaký strach o výsledek, nebo že si ten tým vlastně uvědomuje tu důležitost toho utkání, tak jestli nám to možná trošku svazuje nohy, fakt nevím, to si musíme rozebrat v kabině, ale potom od nějaký, já nevím, 25. minuty si troufnu říct, že byly prostě Teplice lepší a my jsme tahali za kratší konec, ale musím smeknout před celým týmem, před realizákem, před náhradníkama, prostě před všema, protože tohle vítězství 1-0 je obrovsky cenný, jako to není jednoduchý, jako když vedete brzo 1-0 a vlastně uhrát ten zápas takhle s nulou v zádech a vyhrát ho 1-0, i když Teplice tam nějaký šance měli, podržel nás tam i Zadry, ale od toho je celý ten tým a chci jenom klukům poděkovat. Už to trochu zmínil, jak moc důležitá je tahle výhra, protože jenom krátce připomenu, že jste se právě dostali na 9. místo tabulky. Jo, tak ať chcete nebo nechcete, tak každý nějak tu tabulku po očku prostě sleduje, vždycky přemýšlíte, jestli můžete být tam nebo tam, ale my se snažíme vždycky soustředit na ten konkrétní zápas, co nás čeká o víkendu a jdeme takhle krůček po krůčku a zápas od zápasu. Trochu mi to připomnělo loňský utkání tady akorát v zrcadlovém obrácení. My jsme tady loni dostali brzký gól, potom jsme vlastně dlouho dobývali, ale gól jsme nedali, tak napadlo tě to taky, tahle ta souvislost? Na to jsem si teda konkrétně v zápase nespomněl, ale my jsme se hlavně soustředili, aby jsme byli vzadu pevní, protože jsme všichni viděli, že nám to tolik prostě nejde, že nejsme na balónu, tolik se nám nedaří, ale jak už jsem řekl, o to je to vítězství cennější, že jsme to takhle zvládli jako celý tým. Když nastoupil pro tebe na nestandardní pozici středního obránce, tak jak jste si rozuměli s klukama vzadu? Tak pro mě to není úplně nová pozice, já už jsem tam párkrát zaskakoval takhle v lize na tom prostředním stoperovi, takže pro mě to úplně novinka nebyla, samozřejmě je to malinko jiný, ale kluci hráli vedle mě taky výborně a to mi hodně pomohlo, takže klobouk dolů před nima. Když se vrátíme k nejdůležitějšímu momentu utkání, ta branka na 1-0, je to dobrá Vášova práce, že dostupuje zdánlivě situaci, ze kterých nemůže nic vzniknout? Jo, 100% jako Váša dneska taky obrovský penzum práce tam udělal na hrotu a byl odměněný vlastně tímhle s tím šťastným gólem, jako prostě tím, že tam šel takhle na blind, já jsem mu to i říkal, že vlastně Grigy je schopný nějakou takovouhle chybu udělat, takže jsem ho i nabádal, aby to všechno dohrával, aby na něj střílel a zaplať pánbu to vyšlo. Na zápas vás přijel podpořit minimálně 80 hradeckých fanoušků, tak jak důležitá byla dneska jejich podpora? Jo, super, jako byli 100% slyšet a moc jim za to děkujeme a to je odměna i pro ně, že jsme tenhle zápas vyhráli a je to taková odměna pro všechny, jak pro ně, tak pro nás, takže jim za to chceme poděkovat a byli fantastický. Co do příštích dnů, čeká vás v dalším týdnu Slovácko doma? Teď si nějak zhodnotíme to utkání, teďkon tady s Teplicema a pak už se začneme zase chystat na Slovácko a jak už jsem říkal, tak jdeme takhle zápas od zápasu, nekoukáme, já nevím, co bude za 14 dní, za 3 týdny, prostě soustředíme se na ten další zápas o víkendu a to je Slovácko a budeme hrát doma, takže uděláme maximum pro to, aby 3 body zůstaly v Hradci. Díky moc, jak to vyjde. Díky, mějte se.